To je aspoň písnička Kubiku, viď? Akurát to tančení. Počkejte. Dobrý. Back. Tam není ani políček. Tam není ani políček, se dívám, a tam ten druhý kolíček, ten jeden kolíček tam sice je, ale je zlomený, tak proto tam není. Kdyby s babičkou viděla, jak bažijou. Já to slyším. No jo, no. Ale já hezky vařím na mobilu. To je aspoň servis, tady to. No vidíš to. Dobrý. Právní turisti chodí aj v dešti. Tak jdeme. O všechny se postarala, viď? Na koupání by to nebylo. Na koupání by to nebylo. Teda. A babičku taky ještě musíš vzít. Čerpa. A už dobrý. Už stačilo. Ne, už stačilo, abyste se nepřetáhli. Nepřehřáli. Nemusíme nikam běhat. Jdu za mě jednou. Já jsem nastupovala tam. A to je na pět. Teda. Toho ne. Ale mě to baví. Makáme. Nedělejte to, co jste si mysleli. Amen. A už zase závodí. Nechte toho. No, blázinku. A tam by ses byl propadl. Nic a po 101 tam padne. Zkusím skočit teď. A furt, že nemůže, jo? A furt, pojďte, nemůže. Pojďte, pane, pojďte. Ten se tvářil. Je někdo byl a narazil do bočky nějaký. A...
jak se razil, se na to koukl a koukl do toho takhle. To tomu teda pomohlo a zlomil si nohu. Čau. Nemám pět prstů, mám jenom čtyři, vidíte to. Čtyři a čtyři. Říkám si, tak to je zbytečný si je připomínat. A teď je tam zrovna je, tak jsem ho nahrál. Je tam no, právě, ale až mi to tady říkal, nepodívám, si říkám, ne, jsme to viděli. A právě jsme, jednou jsme prošvihli, že to bylo měsíc a teď ho dávali znovu, tak jsem ho znovu nahrál. Mm-hmm. Tak jsem zvědavý, jestli ho prošvihl. Protože tam je spousta filmů, který pak nevidím, jakože. Jo, to asi. Že si říkáš, že? Ale proč mi tím pusilo do oka? On to nám udělal schválně. Tak udělal dobře. Jo. Červený, červený, červený. Takhle. Počkej. Možná, že je v těch budoucích, jako. A nebyla včera udávali, ne? Tak možná už jsem nahrála, já nevím. Já jsem to tam nastavoval, jenom jsem to hlídal, abych je měl všechny, protože jsem viděl už tři. Tak jsem si říkal, že už uvidím všechny. Na kameru. No bezvadný. No teda, super. To je modní přehlídka vysloveně. Jsi tu starší. Tak. Pozor, pozor na něho, pozor. Jedna, teď. Tati, tati, jak mám vstavu na vásu skočit. Nežím tě to skoč. Ještě v rotaci. Udělám tečku. To bylo vruty. To byl skok. Ještě jednou. Tři, dva, jedna. To je podfuk, to je podfuk. To už bude dělat hlavně. Jo, to bude úplně, dobře, držím jo, držím to pevně. Tři, dva, jedna. Dobře, teď věřím, nesklám. Tři, dva, jedna, teď! Prdě, on to málem přeskočil, člověče, no, to právě, je skáčíš pak vysoko. Trénoval. A už si odpočiň. A už si odpočiň. Ještě jdu jednou skákat. Koukejte na ně! Já myslím, že to teda natočil, takže to bylo opravdu. To bylo opravdu. Jste dobrý, jo? Jo, Miky, pojď se odpočinout trošku. Ještě, že jsem si vzala tu sklenku zrovna. Tři, dva, teď. Je tam trošku barodivý, já jsem umývala nůž a řízla jsem se, no tak jsem normální. Beru vaše slova. Jak to máš použít? Ano, babi, normální. Ano, babi, normální. Nebo ne. Hodná dcera. Ne, babi, internální. Ne. Teda, to je vůně. No já jsem si říkala... Já mám takový pocit, jako, že ti budu muset zase něco nového koupit, protože to teda je vůně. Já jsem teď...